Dobrý večer, vítejte na pravidelné pozápasové tiskové konferenci. Vždy má nejdříve slovo trenér Osturka, prosím pane krále, o hodnocení zápasu. Já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání. Asi nejtěžší zápas na tom baráži pro nás. Budějovice měli velice dobrý pohyb, ukázali se vytvořit šance. Nás dost zbrzdili zbytečné vyloučení, takže jsme nabídli Budějovicům pár přesilovek, které jim hrozily. Ale zase pro nás bylo to cennější, že jsme takovýhle vítězství bojovali a děkuji, Václav Pospal, jeho hodnocení. U nás sráží produktivita, efektivita. Je to ruku v ruce s těma detailama, o kterých jsem mluvil tady třeba i minulý zápas, předminulý zápasy. Máme parádní start do zápasu a po první třetině je to dobře. Pak se trošku osmělili, měli tam nějaký 2-1, že jo, neudrželi jsme se na kotouči, ale odcházíš do kabiny, ty vole, 0-2. Tohle je fantastický sport. Fantastický sport, ale někdy stojí za no, je to krutý, ale takový to prostě nemá žádný body. Máš nothing to fucking show for. A tím bych to asi uzavřel. Děkuju. Prostor pro vaše dotazy. Prostě se to trošku na přesilovky, respektive soupeř to oslabení se hrál asi hodně dokonce i skoroval. No tak když se podíváš na ty na první třídu na speciální formace, tak tečeš 2-0. Takže asi ty přesilovky nejsou až tak fantastický pro nás. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Dlouškým měl se hned jasnou, on to stane dopytal ten zápas, ty půl zápasy, že bude vybráme dneska, máte čím se. Jo, tak podívej se, ať je to jak chce, tak že ho tlačíš, dostaneš samozřejmě špatný gól na 1-3, mohl jsem ho vyndat hned, mohl jsem tam dát kvaka zase na druhou stranu a Honza za ten celý rok si to taky zaslouží, aby chytal v takovém momentu. Každý dělá chyby. Já určitě tady nechci sedět a svádět vinu na brankaře. Tam jsme namočený všichni, že jo. Takže já jsem určitě věděl, že ho necháme chytat. Nechytil 20 střel, nedostal gól proti tomu Kladnu, tak proč by nezačínal proti Pardubicím. Díky. Ještě nějaký dotaz? Říkal s Černou a Petku jako... No tak podívej, ať je to jak chce, tak zase na druhou stranu zranění jsou součástí toho hokeje. Jak jsem říkal, v tomhle to je někdy nepříjemný, že jo? Žiga leží na jibce a určitě chtěl radši být dneska v rezu tady s námi na té střídejce a chtěl hrát. Já se vás zeptám na tu samou otázku, co jsem pokládal domácímu trenérovi uslavení přesilovka motoru. Pro vás tohleto paradoxně byla celkem úspěšná věc, je to tak dneska? Úspěšná, samozřejmě obránili jsme to, takže to bylo úspěšný, ale říkám, do příštího zápasu mi se potřeba vyvarovat takovýhle faulu a nedávat tolik přesilovek soupeře. Děkuju. Ještě někdo? Není to úplně.